Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a příklady vypočítejte. Prohlížím si ty rámečky a co mi padlo do oka. Podívejte, 7 plus 4, 37 plus 4, 47 plus 4. Tady v tom něco bude. Podívám se na číselnou osu. Jestli něco nezjistím. Takže mám tady příklady 3, kde všude je 7 plus 4 a všimnul jsem si, že tam mám použít rozklad při přechodu přes desítku. Takže 7, 5, 6, 7 tady a nejdříve se mám dostat k desítce. Takže 1, 2, 3 jsem na desítce. Jenže nemám 3 přičítat, ale mám přičítat 4, takže i ještě jedna a jsem na 11. 7 plus 3 je 10 plus 1, rovná se 11. a když tohle přičtu na jednou, 7 4 rovná se 11. Tak a další příklad byl, já si to tady trošku. Progumuji. 37 plus 4. 37, takže 37. Tentokrát nepůjdeme k desíce, ale k jiné celé desíce. Ke 40 je to 3. Ano, je to také 3. A je potom ještě jedna? Ano, je také jedna. A výsledek? 37 plus 3 rovná se 40 plus 1 rovná se 41. Čili když to vemu najednou, 37 plus 4 rovná se 41. Aha, takže on mi tenhle ten rozklad může pomáhat i v jiných příkladech. Ještě jednou, ještě tam byl příklad 47. 47, jo, ještě gumu, ještě tohle musím. Takže podíváme se. 47 plus 4, takže 47. Tady to nebude přes 40, ale k 50. Takže plus 3 rovná se 50, plus 1 rovná se 51. Čili 47 plus 4 rovná se 51. Je to tak? 45, 6, 7 plus 3, 50, plus 1, 51. Takže to je 47 plus 4 rovná se 51. Fajn, takže vyzkoušeno. Teď už vím, proč to tady bylo. Čili tohle jsme si zkusili. To tam doplníte a zkusíme si tady ten druhý řádek. Takže 6 plus 6. Tak, jaký je tady rozklad? Do 10 mi chybí 4, přes desítku ještě šestku rozdělím 4 plus 2, postupně vypočítám 6 plus 4 je 10, plus 2 rovná se 12, čili 6 plus 6 rovná se 12. Čili v obou těchto příkladech by mě měl pomoci stejný rozklad, jako mě to pomohlo tady. Takže 36 plus 4, ano, dává mi to celou desítku 40, plus 2 rovná se 42. Čili 36 plus 6 rovná se 42. No a tohle to by mělo být 52. Zkontrolujeme. Ano, rovná se 50 plus 2 rovná se 52. Výborně. Takže se vrátíme a vrátíme se ještě k číselné ose a zkusíme si počítat. Tak. 48 plus 3. Do celé desítky k 52 a ještě jedna. 51. Výborně, jedeme dál. 47 plus 7. Jaký pak rozklad uděláme? Kolik nám chybí do, deset, do celé desítky, do 50 a kolik nám ještě bude zbývat přes desítku? Tak, 7 plus 3 plus 4 rovná se 54. Ještě. 47 plus 4, jaký rozklad vám pomůže? Do celé desítky. Chyběj 3 a ještě potom 1. Výborně, tak zkusíme. 49 plus 8 rovná se Kdo ví? 57. 1 do desítky, do padesátky a 7 přes desítku. Čili 49 plus 8 rovná se 57. Rozumíte tomu? Možná, že ještě ne, tak si to video puste ještě jednou a pokud ano, počítejte a všechno půjde jako podrádku.